Pouštíme loďku se vzkazem a Domča ji vždycky odšťuchne, když nám náhodou spadne. Teda se zasekne o trávu. Loďka jede, Domi, loďka jede. Se nám tu trošku zadrhl párník se vzkazem rolička v loďce. Děláme záběr na vzkaz. Tak. Domi uvolní párník, uvolní. Ale to budeme tak dlouho pošťuchovat, než ho někdo zahlídne. Myšku, to on doplave třeba do moře, než ho někdo zahlídne. Tak. Domčeva oblíbená činnost. A do jakého moře třeba poplavy? Myšku, pojď nahoru, pojď nahoru. A čo vodku? Já si myslím, že od nás, my jsme povodí Severního moře. Pak bude všechno do Vltavy a do Labe a to valí na sever do Německa. Tak pojď se ukázat párníčku. Myšku, to vůbec nevadí. Na vzkazech je tajná řeč, kterou oni rozklíčují. Každý námořník umí rozluštit. Tak zdá se, že párník valí jako drak. I se vzkazem. Hele, Domi, vidíš, jak krásně valí?